říkám jasně. Kdo bude ručit schůzi, pět pracovních jednotek dolů. Nezvi na nás. Nejsme v první republice, je rok 58. Chlapi, opakuju. Kdo bude rušit schůzi, pět pracovních jednotek dolů. Dávám hlasovat. Se ti zamotali proteiny v těle. A ještě nějaké komplikace. Měl jsem strach, že je to infarkt. Vůbec tomu nerozumím. To je prosté. Stačí zrníčko máku. Nasypal si na sebe o jedno víc. Tak ho seber a pust mě domů. Napřed ho musíme najít. Jak se cítíš? Příšerně. To se spraví. To se spraví. Martino?